Ahoj všichni, mé jméno je Adam Main. Ano, pokud ještě nevíte, hráči Simíku, to znamená my, vytvářejí novou kolekci pro The Sims 4 a je tady již druhé hlasování. Přesně tak, my vytváříme kolekci, kterou si poté někdy později v roce 2020 budeme moci reálně zahrát. Je to již po druhé, co něco takového probíhá, takové hlasování, tyhle ty ankety. Předtím jsme tvořili kolekci, ze které nakonec vzniklo The Sims 4 Pereme, by the way, jedna z nejlepších kolekcí a nyní je tady tahleta akce v podstatě znovu a my se můžeme konečně opět podívat a něco si vybrat. Jak již víte, nebo možná jak již jste přečetli, nebo jsem možná i řekl, jedná se o druhé hlasování. V tom prvním, to nejdůležitějším, jsme vybírali, co vlastně, jaký druh kolekce, co vlastně bude obsahem té kolekce, to jsme vybírali. A já už za malý okamžik prozradím, co to bylo. Nicméně pokud nevíte, jak to hlasování probíhá, že jsou různá kola a tak dále, tak se podívejte na mé první video, já vám hodím třeba dojíčko, ten navíčka tady nahoru nad video a určitě se to mrkněte. Taky vidíte vlastně, z čeho se vybíralo. Doufám, že jste hlasovali a doufám, že to budete hlasovat i nyní. Ještě upozorním, že tohleto hlasování probíhá pouze do 3. ledna 2020. Jo, je to vysloveně za pár dní, tak prosím hlasujte. Já se moc omlouvám, že to točím takhle pozdě. Svátky byly šílené. A jsme tady nicméně. Vytvoříme kolekci druhé hlasování. Vítáme vás, hráči Simíku. Připravili jsme pro vás a ostatní hráči Simíku řadu anket, abyste nám pomohli vytvořit báječnou kolekci. V anketách se rozhodnete ovšem o tématu, to jsme již udělali, až po výtvarný styl. Prosíme vás, abyste nám věnovali několik minut a vybrali jste si, co se vám nejvíce líbí. V minulé anketě vyhrálo téma domácí tvorba a nejžádanější funkci bylo pletení. Takže máme to tady. Vyhrála domácí tvorba. Musím říct, že tohle to nebyla moje nejoblíbenější, nejlepší, to, co jsem tam chtěl, právě naopak to bylo někde mezi těmi posledními. Pokud chcete vidět, jak jsem to ohodnotil já, opět mrkejte na mé první video. A z toho všeho vyhrálo pletení, pak tam máme tvorbu soch, tvorba skla a tady to skončilo, vidíte, to domácí umění, nebo jak se to jmenovalo, domácí tvorba, šťastné strašení, veselé strašení, starost o sebe samotné, věda a technologie a zábavná technologie jako poslední. Mě to docela mrzí, na druhou stranu si říkám, že pereme něco, co jsem opravdu chtěl a vyhrálo to, tak není jako kompromis, to druhé není to, co jsem zrovna chtěl. Na druhou stranu si říkám, že tady s tímhletím by mohlo přibýt něco nového třeba pro naše seniory v The Sims 4, protože vlastně v The Sims mi přijde, že nemají pořád něco dělat, vysloveně tam jsou jenom od toho, aby tak nějak šli na důchod a umřeli. A buďme upřímní, když vidíte důchodce ve čtvrtek v Aucklandu, no tak to nevypadá, že by jsme chtěli nějak umírat a sedět. Proč to je tak temné, z ničeho nic, nový rok, sakra, mám veselý. Pro domácí tvorbu a pletení jsme vybrali tři potenciální výtvarné styly. Stačí si zvolit ten, který se vám líbí nejvíc. Kolekce bude obsahovat výtvarný styl s největším počtem hlasů, tak jdeme na to, ne? Tak, samozřejmě odkaz na hlasování vám hodím dolů, do jíčka, ne do popisu. Můžete si kliknout a hlasovat, jak říkám, pouze do 3. A máme to tady babičkovská elegance, kutilovo potěšení nebo útulná dílnička. Musíme si to nějakým způsobem otevřít asi. Aha, tady je jeden, zajímavé. Tady je druhé, kutilovo potěšení. Aha, a nakonec útulná dílnička, tak jdeme od toho prvního. Babičkovská elegance, tak se to přiblížíme a podíváme se na to opravdu, opravdu hezky zblízka. Tak, jak teď vidím, tak tady máme pár dekorací takových květinových, závěsné květiny se mi hodně líbí, na druhou stranu cokoliv má být, tohle to je strašné. Něco vypleteného na stěně, jelikož mám pletení, tak věřím, že tam toho pletení bude opravdu hodně. Všechno vlastně tady vidíte, jak by upleteno, trošičku mi to lehce připomíná něco, co už v The Sims máme, nebudu lhát. Nejsem si teď jistý, z jaké kolekce, jo, už možná vím, z kolekce, jak máme to kino, tak tam jsou taky takové šílené barevné barvy, jo, Adame, je jen prostě půl jedné ráno, jo, tak se nedivte. A pak se mrkneme na to oblečení, tak. Jak říkám, je tady něco pro seniory, za což jsem naopak velice rád a je tady taky tohle
to, což vypadá docela dobře, myslím, že porovnáme v kolekci pereme. Další něco upleteného, jsou to prostě pletené věci. Nic moc, není to nic, co bych dodatečně chtěl, něco bych vyžadoval, nic, co by tam bylo potřeba, podle mého. Ale jo, umím si tak reálně představit, že takhle by to nějak šlo vybavit, třeba nějaké takové venkovské sídlo, klasické udělat, tak tam by se to asi hodilo. Jdeme dál, to máme kutilovo potěšení. Tak tohle mi strašně připomíná Decim 4 Hora na vysokou, takový ikeovský styl opět, jednoduchý, to je něco, co se mi líbí, i když říkám, přijde mi, že něco takového máme. Je tady ten obrovský pracovní stůl, který je docela fajn. Pak tady tohle menší stoly, jako je to opravdu jednoduché, pokud vybereme tady toto, tak budou mít v EA opravdu málo práce, protože to jsou všechno jednoduché předměty, docela easy. Nějaké detaily, tohle se mi dost líbí, tahle ta nástěnka, i ten nápis nad tím. Tady byl nějaký obraz, který ještě není někde nakreslený. I ty závisné se mi celkem líbí, i ty závisy jsou pěkné. Toho by docela šlo. Opět nic, co bych dodatečně spotřeboval, ale celkem by to šlo. Jdeme se dělat na to oblečení. Tak, přijde mi, teď nechci kecat, že... No, je to takové dost podobné, dívejte na to. To babičkovské je takové OK, jako tam nevidím žádný rozdíl, jedno se vzal tohle nebo tohle, to přijde úplně stejné. Dámské je takové lepší o trošku, pánské, aspoň ty džíny, aspoň má džíny a nemá ty hněné kalhoty. A to dětské je strašné. Jdeme dál, já jsem udělal ten třetí styl, který se jmenuje útulná dílnička. Tak, útulná dílnička je tady tohleto. A tohle vypadá asi ze všeho nejlíp, dle mého. Je to takové, je to něco mezi tím prvním a mezi tím druhým. Líbí se mi ty dveře, i když jsme úplně stejné dostali v The Sims 4 PME. Z takového taky máme v The Sims, tady tohoto poličku. Závěsy jsou fajn. Ten stůl vypadá docela obyčejně, ale asi by ušel. Tohle pracovní stůl. Jo, nebudu lhát, tohle je takové možná až pro mě moc útulné. Asi bych možná řekl, pokud si už mám něco vybrat, tak by to asi bylo takhleto. To barevnější. No, jako musím říct, že jo? To jsem až celkem za sám sebe překvapený. Ten stůl, přijde mi, že to je takové hodně jednoduché. Tady tohleto, na to, jak by to mělo být útulné, ale přitom je to až moc jednoduché. Ten stůl je strašně takový nedodělaný. Připadá prostě ten deska na nějakých papun deklech. Iu, nevím. Ani tohoto se mi nějak extra nelíbí, to už se mi víc líbilo tady tohleto, jo, tohle, porovnání tady s tímhletím, I don't know. A máme tady oblečení a tohle oblečení se mi paradoxně líbí ze všeho úplně nejvíc. Jo, ten svetr je fajn, jo, to je, když to porovnám tady s těmi předchozími, ten byl takový velký, tenhle takový hezký úplý, vytáhnuté ramena. A u toho dámského to je také stejné, mi tak přijde, babičkovské mě celkem nezajímá, jak říkám. Já jsem sice rád, že samozřejmě se takové přibude do toho The Simsu, protože jak říkám, moc ho tam nemáme, ale na druhou stranu si zase říkám, že mi to je celkem jedno, to dostanu, vím, že něco dostanu, bude to tam, whatever. Tohle je OK, děti mě taky moc nezajímají, já bych řekl pravdu, takže se většinou dívám na ty dorostělé. Určitě tohle oblečení se mi líbí ze všeho nejvíc. Takže. Rovno můžu říct, že to první úplně vyhazuju, prostě babičovská elegance končí. Takže teď máme kutilo potěšení, to je tohle, a útulná dílnička. Útulná dílnička, DIY Delight, Cozy Craft Workshop. A teď doslova a do písmene baborať, protože já se nemůžu pomoct, co se týká, i když to je takové růžové, ale víte co, z barvy si můžete jednoduše změnit. Tak se mi opravdu více líbí toto, protože to podle mě je hodně, dá se to použít i do jiných míst. Třeba ty stoly jsou úplně jakby jednoduché, dají se použít na jakékoliv místo, do jakékoliv dětského pokoje, do jakékoliv pracovny. A tenhle velký stůl se mi strašně moc líbí, a na něm budu dělat s tím jíci cokoliv, tak mi to přijde fakt fajn. I ty poličky opět mi přijdou velice použitelné téměř kdykoliv, až na to křeslo tady, to je jediné, co mi se mi tak moc nelíbí. To vypadá hodně dobře. Když se mrkneme tady, tam mi to přijde až moc jednoduché ty věci, až moc hnědé, až moc takové fádní. Na druhou stranu ty dekorace, které vidíme třeba tady, i ta židle, i ta lampa. I tahle ta lampa, jsou věci, které by se mi třeba líbily, na druhou stranu, jak říkám, stůl, křeslo,
fakt ne. Oblečení taky. Takže dáme si to takhle dodat do nějakého takového grafu a řekněme, tady se mi líbí pár předmětů a oblečení, tady se mi líbí většina objektů a žádné oblečení. Fajn. Já volím DIY Delight, protože to druhé, to znamená kutilovo potěšení, ještě jenom se podívám, ano, je to tak. Takže dle mého kutilovo potěšení je to, co bych vybral a dávám hotovo, pro mě bylo hlasováno. A děkujeme za vaši účast v anketě o nové kolekci, informace o výsledcích můžete sledovat na Twitteru, @TheSense. Samozřejmě můžete, anebo také můžete sledovat má videa, kde samozřejmě také představím výsledek a také vás budu informovat o dalším hlasování. Já už teď se nemůžu dočkat, o čem budu hlasovat příště. A pokud se taky na novou kolekci těšíte, napište mi to schválně dolů do komentářů a napište mi, proto jste hlasovali vy. Uděláme si takovou malou anketu tady mezi vámi, mě to zajímá, co vás zajímá, co se vám nejvíce líbilo. A běžte hlasovat určitě do 3. ledna 2020 můžete hlasovat. A pokud se vám video líbilo, hoďte mi do like, napište komentář. Nebo se přihlaste k odběru. Já se na vás těším někdy příště, mějte se pěkně a susu.